druhý ročník. V dnešní hodině budeme doplňovat posuvky, co bude cvičení číslo jedna, a v druhém cvičení uslyšíte čtyři zkrácené verze písně Vyletěla hlubička. A já vám potom budu ještě něco říct. Takže začneme teďka tím Ačkem. Vy si přepíšete notičky do sešitu a já budu vždy hrát dvě varianty. Jo, po příkladu tady máte E1, E1. A ta druhá z těch not bude vždy zvýšená nebo snížená. Buď tam bude přední křížek nebo Bčko. To, jestli je tam křížek nebo Bčko, poznáte podle poslechu. Jo? Takže napřed si uděláte takovouhle hrubou kostru, když začnete s poslechem. Potom si pustíte video a podle poslechu doplníte, jestli je tady u té druhé noty křížeček nebo Bčko. Tak, jdeme na to. Takže první varianta hraju. Takže teď jste slyšeli tedy vždy dvě nebo dva tóny. Doplňte to, co jste slyšeli, jestli si myslíte křížek nebo Bčko, a pošlete mi to samozřejmě e-mailem. Teď druhý úkol. Ve druhém úkolu máte rozmístěno tady na té ploše několikero názvů. Všechny ty názvy vlastně používají italské hudební názvosloví. Máte tam například allegro, pianissimo, crescendo, repetice, ritardando, accelerando, largo, forte, staccato, legato. Tyto názvy jsou tam umístěné a co se teď teda bude dít? Já vám zahraju, jak jsem řekla, čtyři verze. Písně Vyletěla hlubička, je to zkrácená verze, nebudeme hrát celou písni, to je zbytečné. A vy vyberete z těch čtyř, nebo teda z více možností, do těch čtyř dosadíte vždy tu, která vám k tomu bude nejvíce sedět. Samozřejmě na to, abyste to mohli doplnit, budete potřebovat znát, co ty slova vlastně znamenají, co jakoby vyjadřují. Takže pro ty z vás, co si nejste jistí italským hudebním názvoslovím, zkuste zalovit v učebnici. Máte tam spoustu těch názvů. Kdyby se náhodou stalo, ale já to nepředpokládám, že byste třeba tam nějaký nenašli, tak si můžete pomoct kamarádem Google, vezmete si překladač z italštiny do češtiny a máte to okamžitě. Jo, takže jdeme na to. Čtyři verze písně Vyletěla hlubička a vy dosadíte vždycky, jestli si myslíte, že ta první je třeba accelerando, nebo jestli ta druhá je třeba forte, podle toho, co budete slyšet. Jdeme na to. Číslo 2.
písně Vyletěla holubička. Dosaďte, co si myslíte, že vám patří podle vás nejlépe a pošlete mi to i spolu s tím prvním úkolem na e-mail. Zdravím a budu se těšit na příští týden. Naschledanou.